Tak, příprava na odpolední, co? Je to i se zvukem? Určitě. Příprava na odpolední vystoupení. Radko, jak se cítíš? Velmi dobře. Jo? Co Bude ty, to Lenko? krásný výkon. Dobrý. Co ty na žlve? Těším se úplně, jestli to bude. Předvedeš to, co? Derniéra vlastně. Co ty, Mony? A Máku? Sex, no, řekni sex, no. Co, holky, jak se těšíte na naši poslední premiéru? Myslíš derniéru? No, to je jedno. Příští rok ještě dělat. Jo? Ano, ten příští rok jdem do Prahy. Že jo. Příští rok se jde do Prahy, jo. Co říkáte na naše vystoupení? Takový jo. Ne, jako trošku. Co začíš? Proč asi mluvím? Za to, jak dneska říkala. Všichni jak kacarevnej. A nejnervóznější člověk? Dneška? Ten čas kypčo. A to jsem já vejala, ty. Ne, všichni, jako je kamera ta šáta. Který je můj vždy Videoklip natočíme, kde je zvuk? Co natočíme? Hospodin prádle v peštěnu. Nahe. Udělej kočku ze Šreka. Jdem se podívat na pódium. Nejde nic vidět.